Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o teroristickém útoku na stát Izrael. Vrátím se krátce ke slovenským volbám. Pár slov o pirátech na celostátní úrovni. U politické hyperkorektnosti to bude o zvláštních dotacích. Poté mám přímo dva dvojí metry na vyžádání. A na konci to bude výňatek ze zprávy vojenského spravodajství. Tak a tuto část nemohu začít ničím jiným než útokem na stát Izrael. Musel jsem úplně přebudovat vlastně scénář této první části. Jak asi víte, v sobotu palestinští teroristé překročili hranici pásma Gazy a napadli Izrael, izraelská města, únosy, vraždy. Když to, tam, když to vidíte, to není taková ta, ono to teďka bude zní blbě, taková normální nenávist, je taková úplně nelidská, neuvěřitelná, že oni se u toho ještě točí, oni to oslavují. E, za mě úplně něco e, něco neuvěřitelného, nehorázného je třeba to e, jednoznačně e, odsoudit. Já si tomu dovolím ještě navíc pár slov. Za prvé, e, jak je vlastně možné, že se takovýto masový útok, který se musel připravovat týdny, měsíce, o, o čemž vědělo stovky, možná tisíce lidí, stav, byl tam potřeba čas na přípravu a tak dále. Jak to, že to nevěděli složky, bezpečnostní složky Izraele, tomu já, tomu já nerozumím. Docela se teďka o tom začíná psát, třeba tady Martin Kovář, útok o jehož přípravách museli vědět stovky lidí se před spravodajskými a bezpečnostními složkami židovského státu podařilo dokonale utajit Což zní takřka neuvěřitelně. To mi přijde jako taková jedna ze stěžejních informací a zpráv o tom, co se v sobotu a v neděli a dál to pokračuje odehrál. Druhá věc, kterou bych tady chtěl zmínit, je že jsem naprosto v šoku z toho, že se najdou lidé, kteří to oslavují ten útok. Tady mám zase pro vás připravené různé odkazy na články. Takže tady vidíte, třeba desítky lidí v Berlíně slavili útok Hamásu. Ano, je také pravda, že stovky lidí pak podpořili i Izrael. Ale to, že někdo oslavuje teroristické útoky, to, že se oni u toho natáčí, to, že tam ponižují ty lidi, že si neberou servítky ani k dětem, ke starým lidem, je za mě neuvěřitelné. A je potřeba, podle mého názoru, v tomto velmi přitvrdit. Například v tom, aby tito lidé byli deportováni z Evropy, ze zemí Evropské unie, a pokud se takhle radovali i žadatelé o azyl, což jsme také viděli ty záběry v televizi, tak aby jim ty žádosti byly zamítnuty. Tohle prostě není možné. Jestli my nejsme schopni, nebo takhle řeknu, jestli my jsme schopni v zemi, kde tady jakože bojujeme proti dezinformacím, a když je někdo šíří, tak mu hrozí tresty různé. Když někdo tleskal za nějaké teroristické činy, eh, tak mu hrozil trest. A na druhou stranu, někdo tady tleská, oslavuje eh, teroristické činy, a my mu nejsme schopni se, t, se tomu bránit tím, to, to, tím minimem, že mu zamítneme tu žádost o azyl, tak to s náma dopadne špatně. Jo? Takže tady si myslím, že musíme jakoby nastavit ne tvrdou linii, normální linii, to je právě to, že normální linii, jo, prostě takový lidé nemají v Evropě co dělat, to je jako pardon. Poslední poznámka, dvojí metr. Tak je to sice v této rubrice, ale celý pořád je dvojí metr. Dvojí metr a reakce lidskoprávních organizací a dvojí metr a kolektivní vina. Našel jsem si a jsem rád, že už se do médií, že si to všímají, jak různým pohledem se na tu a nebo podobnou situaci dívají například lidskoprávní organizace. A tady to napsal autor, který, který se jmenuje Marek Veselý, to dokonce napsal tady v komentáři. Co na to lidskoprávní organizace Amnesty International či Human Rights Watch? Ticho po pěšině. Po více než 24 hodinách od vypuknutí, od vypuknutí krvavého teroru, kdy Izrael oznámil více než 300 obětí a desítky unesených, se Amnesty International zmohla na výzvu oběma stranám k zastavení násilí. Jenže to už je pozdě. A takovýchto, přečte si zase, máte odkaz, všechny ty, ty věci, co naopak tyhle ty lidskoprávní organizace dělaly, když, když je to opačným opačným směrem. Ten druhý dvojí metr je připomenutí kolektivní nebo principu kolektivní viny. Tak vy víte, že já na to tady upozorňuji od 24. února 2022, to znamená od napadení Ukrajiny Ruskem. Aby jsme neuplatňovali princip kolektivní viny na všechny Rusy. Nejenom v Rusku, ale vtipný je na všechny Rusy mimo Rusko, kteří tam nežijí studenti v České republice. Sportovci, to jsem tady točil několikrát. Operní pěvky a podobně. No a najednou tady celou dobu se to uplatňovalo, ten princip kolektivní viny. A tady najednou, když izraelský premiér Benjamin Netanyahu slíbil tvrdou odvetu, zase odkaz tady máte, protože země je oficiálně ve válečném stavu a já se mu nedivím, tak titíž lidé, kteří princip kolektivní viny uplatňovali u Rusů a ještě se s tím chlubili, že přece Rusové podporují Putina. Takže nesou spolu zodpovědnost. To byla ta jejich výmlač. že není kolektivní viny, je to převzetí odpovědnosti. No jo, ale tam ti lidé podporují Hamas. Neříkám, že všichni, ale podporují. Že takovouhle přípravu to by se přece jen tak neutajilo tam. E, tak najednou Varují před principem kolektivní viny, aby Izrael sklidnil a aby nepoužil ty zbraně, a aby nešel do té odvěty a podobně. Jsou to titíž lidé. Jo? Takže za mě bohužel dvojí metr i, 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 v této, i v této věci. Tak, my jdeme dál. Tím bych, tím bych opustil téma Izrael. Fungování vlády. Fungování vlády, víte, že já tady já to komentuju co chvíli. Tady mám čísla, že i lidé, kromě možná twitterové bubliny, dvouprocentní, která si jede furt svoje, a si to jedou. Protože si myslím, že tím fakt jako naštvou ten zbytek té společnosti, protože je to neuvěřitelné, jak, jak nemůžou nevidět to, co ta vláda dělá. Něco slíbí, něco jiného udělá. Naprostý rozpor ve všem, změní, opraví e, svoje vlastní návrhy. E, neskutečný, inflace, jedna z nejvyšších, ceny energií jedny z nejvyšších. No, výsledek, podívejte se. První graf, Petr Fiala, jeho popularita, plusové hodnocení, plus 18%, minusové 78%. Mám tady pro vás i druhý graf abyste viděli, jak se to vyvíjelo od ledna 2022, kde se to pohybovalo kolem těch 40%, jak vidíte, takhle se to krásně jako rozlejzá jako nůžky. Tam to padá směrem dolů pod těch 20 a tady to spadá k, 8, stoupá pardon, k 80. Petr Fiala je nejméně populární premiér ze všech e, zemí, kde se to měřilo. Tak. Jdeme dál, slibované do zvuky slovenských voleb. Tak já jsem vám tady minule říkal a rozčiloval jsem se, jak komentují to politici, novináři, jak nejsou schopni ani pogratulovat vítězi voleb, protože to není ten jejich a tak. No a dneska v tom zásadě budu pokračovat, protože tohle se nedá jaksi promlčet. Já bych to nazval demokrací 2.0 v podání novináře Mitrofanova a poslance TOP 09 Marka Ženíška. Začnu Alexandrem Mitrofanovem, který je mimochodem držitel prestižní novinářské ceny Ferdinanda Peroutky nebo ceny Karla Havlíčka Borovského. On zavedl kritérium, tomu neuvěříte, kvalita obyvatelstva. Tak, tady tweet, kde on reaguje na to, tam byla nějaká debata na Twitteru, kde oni vlastně tlačili ministra vnitra Víta Kušana, aby více bojoval to znamená, aby začal už jako i s cenzurou, aby více bojoval s takzvanými dezinformacemi. To tady točím furt. Takzvané dezinformace. To jsou nepohodlné informace pro ně. Vítra Kušan ku podivu napsal, pánové, seriózně <coughs> zvážím jakýkoliv návrh na to, co v tomhle směru lze dělat nad rámec toho, co stát dělá už nyní. Tajné služby, policie, stabilizace veřejnoprávních médií, funkční vzdělanost. <coughs> Pokud to nebude v rozporu s ústavou, cenzura řešením není. Ani v žádné soft verzi. Napsal Vítra Kušan. No, ku podivu. Tady vidíte. A novináři, nebo komentátoři ho tlačí do toho, aby to dělal. No, a Aleksandr Mitrofanov na to odpověděl. Z druhou části vaší odpovědi souhlasí. Jinou možnost, než přehlasovat odpůrce ve volbách, nevidím. Na rozdíl od mnoha, protože on pak tam pokračoval, že je potřeba vyhrát ve volbách. Na rozdíl od mnoha nechci po vládě potírání dezinformací. Problém nevidím v nedostatečném informování, ale v kvalitě obyvatelstva, to je ono, kvalita obyvatelstva. Slovensko má nekvalitní obyvatelstvo, samozřejmě až nyní, když zvolili paní Čaputovou, tak měli kvalitní obyvatelstvo. Teď teprve mají nekvalitní obyvatelstvo, protože vyhrál Robert Fico. My máme teď kvalitní obyvatelstvo, protože je Petr Pavel prezident a pěti koalice vládne když nedej bože, nedej bože pro Alexandra Mitofanova vyhraje hnutí ano, tak budeme mít nekvalitní obyvatelstvo. Je to úplně jasné. Co ale podle mě udělat lze, je přitvrzení v nespochybnitelných situacích typu akce na Václaváku či u úřadu vlády a především jasné označení části populace za ohrožení demokracie. Část populace je ohrožením demokracie, máme to tady, nikoliv výzvy k jednotě, která nikdy nebude dosažena. Patologická sedlina, to je normálně. Tak on psal, že jo, pro rudé právo. Jo, pozor, Aleksandr Mitrfanov psal před rokem 80. pro rudé právo. Tak teď se probudil po 30 letech, myslí si, že je demokrat. Patologická sedlina bobtná, jenom když cítí, že nebude potrestána. Všichni vy, co máte jiný názor, jste patologická sedlina. To už je jenom kousek od toho, abychom tady eh, zavedli kastovní systém. Jehož Vyústění by pak bylo, že mohou volit jenom ti, kteří si to zaslouží podle kritérií Alexandra Mitrofanova. Tak, teďka Marek Ženíšek. Ten zase reagoval na tweet Luboše Zaorálka. On se podobně jako já podivil nad tím, že naši významní politici nepogratulovali vítězi. A on píše, český premiér Petr Fiala nedokázal osobně pogratulovat vítězi demokratických voleb na Slovensku. A všichni vysocí ústavní činitelé také nic. to opravdu, opravdu připravujeme narušení vztahu se Slovenskem, jak avizoval prezident Petr Pavel z New Yorku. Všichni zapomněli na naše společné dějiny. A víte, co odpověděl Marek Ženíšek? Ne, aby vysvětlil popřeju, nepopřeju, proč nepopřel to. Ne. Myslím, že je fajn, že všichni víme, co byste dělal vy, kdybyste se vrátili míněno asi sociální demokracie. Vy byste skutečnému vítězi těchto voleb osobně pogratuloval do Moskvy jako první. O tom jsem přesvědčen. No, takže vidíte. A pak tady budeme potírat ty dezinformace. To je typická dezinformace. On vlastně říká, že Lubomír Zaorálek tím jakoby říká, je potřeba pogratulovat vítězi jako do Moskvy. Já vím, že tam je, jak se dneska říká, hyperbola, Jo, že je to jako na cáska, ale nevím, jestli to má politik dovolit. Tak já pak, když budu mít takovouhle na tak se pak jako Mitrofanov a spol nemůžou rozčilovat, že šířím dezinformace. Že mám stejnou na jako mám Marek Ženíšek. Ještě jedna poznámka ke slovenským volbám, a to jsou subjekty, které jsou pod 5%, takzvané propadlé hlasy. Tohle jsem zachytil na internetu, tak vám to je pro vás mám. Na Slovensku je to nějakých 16%. V České republice, z, těch, z toho modelu v září roku 2023 by propadlo nějakých 20%. Což když máme tady cca 8 milionů voličů, šlo by volit 5, 5,5, tak je to přes milion hlasů. Takže znovu je to o tom, aby ty e, subjekty, které jsou kolem 5%, tak e, aby e, jak si přemýšleli o tom logicky a nějakým způsobem se propojili, spojili, trochu potlačili svoje ego, protože když propadnou ty jejich hlasy, oni se tam nedostanou, tak to může být skutečně až jedna pětina hlasů. To je docela dost. To je docela dost, takže a ten, toto Slovensko je krásný aktuální případ a příklad. My ho víme z těch posledních voleb. Fakt by bylo neradno tohleto jako opakovat. Takže za mě i ty slovenské volby jsou výzva k tomu, aby ty mimo parlamentní subjekty se pochlapily a nějak spojily. Poslední téma, jak jsem slíbil, Piráti. Pojďme k Pirátům. Proč? Já jsem byl s jedním z nich, s europoslancem, v nedělní partii. A mě ta jeho slova, kde on vlastně byl jako v koalici i v opozici, tak jak se mu to hodilo, přivedla na myšlenku se na ty Piráty podívat obšírněji. Tak, takže nejprve tady kde Piráti si odhlasovali už po druhé, že Blažek, minister spravedlnosti Blažek, že škodí a že by měl být okamžitě odvolán. Piráti ve třídenním hlasování je skončilo v pondělí večer, bavíme se o září, rozhodli o tom, že straničtí poslanci a ministři mají navrhnout okamžité odvolání ministra spravedlnosti Pavla Blažka. Šéf Pirátu Ivan Bartoš má zároveň zjistit postoj stan. Stan s tím mimochodem, mezi tím jako nesouhlasí. Impulzem pro hlasování byla srpnová, blašková účast na oslavě Martina Nejedlého. Tak, ve výsledku, jak to skončí, pes, který štěká, nekouše, nestane se vůbec nic. Ale, jak já upozorňuji, a pak se k tomu ještě dostanu, Piráti mají čárku. Až pak ve volební kampani se toho všechno bude sečítat, tak oni řekli: My jsme to říkali, my jsme varovali, my jsme tam s ním sedět nechtěli. No ale celou dobu sedí. Takže jakoby nevyústí to v nic, to je fakt jako voníče. Pak tady kritizují stan za financování kampaně. Přiráti, piráti přitvrzují vůči svému koaličnímu partnerovi, koaličnímu s kterým dokonce Pirstan společně kandidovali. Předseda poslaneckého klubu Jakub Michálek chce se svými stranickými kolegy řešit možné financování stan pomocí peněz trestné činnosti, ve své výzvě napsal, že pokud byla předvolební kampaň hrazena penězi z kauzy do mělo by vedení Pirátů zvážit trestní řízení. Takže dokonce takhle. Konečně někdo se zamyslel nad tím dozimetrem a nad financováním. Jenom se obávám, že to bude jít úplně podobný průběh, možná dokonce stejný, jako ve vztahu k Pavlovi Blaškovi. To znamená, že na konci se nestane nic. Poslední příklad je ona neděle moje účast v nedělní partii, kde proti mně seděl mimo jiné europoslanec Mikuláš Pexa, který tam kritizoval opakovaně ministra financí Zbyňka Staňuru. A když už to udělal po druhé, tak mě to jako přišlo fakt zvláštní, protože a bylo to ve vztahu k VinFoltex, ve vztahu k rozpočtu, ve vztahu k daňovému balíčku. A já jsem říkal, ale vy jste pro ten Winfoltex hlasovali. Vy jste pro to hlasovali. My ne. A teď se nevybere tolik peněz a najednou to budete kritizovat. Jinými slovy, pirát z pirátů se stává opozice v koalici. Je potřeba na to voliče že upozornit, že, jim, že je, z nich to tu odpovědnost nesejme. Protože když s tím nesouhlasí, nechť odejdou. Ale samozřejmě pak přijdou o ty ministry, o ty náměstky politické, kterých mají násobně víc než je jejich poslanců. Ty jsou čtyři, připomínám. A, tak, a do toho se jim nechce. No, ale není možné prostě v jednu chvíli pro něco hlasovat, v Infoltex, daňový balíček, rozpočty na rok 2023-2024, a pak se vůči tomu vymezovat, že to je špatně. To jako Takhle to nefunguje. Ano, A k tomu poslední věc, to je takový obrázek, který jsem našel. Piráti roku 2010. Naše strana vznikla, aby zachránila demokracii před vládou antisociálních kmotrů z ODS a TOP 09. Takový slovník z tehdejší doby s určitou nadsázkou, to se smí přece, že jo? A tohle je to navíc pravda. Piráti roku 2021, to byly volby společnou vládou s ODS a TOP 09 zachráníme demokracii před vládou Andreje Babiše. Tak, tím bych se pro tuto chvíli rozloučil, aby jsme mohli přejít na ochranu spotřebitele. Nejprve se budu věnovat placení platebními kartami a nabídnu vám tady pár informací. Včetně toho, z čeho se skládají ty poplatky. Nejdřív taková statistika. Počet vydaných karet u nás skoro 14 milionů. To je podobně jako s mobilem. Tady je víc platebních karet, než je počet obyvatel. Logicky, protože jsou lidé, co mají i více než jednu platební kartu. Počet platebních terminálů 317 tisíc počet platebních transakcí u obchodníka 670 milionů, počet transakcí v e 117, objem transakcí u obchodníka 393 miliard. Takže lidé se na to postupně jako zvykají. Za mě, jak já říkám, ale zároveň z toho nevyplývá, že budeme uměle rušit hotovost. Jo, to já vždycky podtrhnu. A teďka ty poplatky. Jsou tam vlastně tři Druhý poplatku, mezibankovní poplatek, potom poplatek karetní společnosti a potom ostatní poplatky. Tak ten mezibankovní poplatek, to je vlastně jediný, který je regulován i ze zákona. 02 u debetní, karty, 02 a 03 u kreditních. Poplatek karetní společnosti, to, což je zejména Visa Mastercard, která zpracovává tu platbu, je od 014 do 027 podle té karetní společnosti a ostatní poplatky jsou ty poplatky, které jsou rozděleny mezi ty další bankovní instituce, ostatní společnosti, zprostředkovatele, těch, které se podílejí na té platební transakci. Ty mohou být až 1,76, někde se přidávají jakoby třeba až 3 koruny jakoby fyzicky nějaká minimální, minimální částka. Proto také někde vidíte, že třeba není možné platit kartou třeba pod 100 korun. Jo, pod 100 korun, protože pak se to tomu dotyčnému nevyplatí. Já se k tomuto tématu budu vracet, protože se mě často ptáte, na co ten obchodník má právo, na co ne. Jo, kdy tomu může zamezit, jestli může k tomu přidat nějaký poplatek, jestli to právě může limitovat, že neveme kartu, když ta utrata bude pod nějakou hranici a tak dále. Druhá, druhé téma je, Opět boj s kyberzločinem a dneska, znovu zopakujte si na to pozor, skutečně teď je toho víc než kdy je jindy, blíží se Vánoce, Vánoční svátky, utrácení peněz za dárky, za překvapení, takže to bude sílit. Takže dneska si něco povíme, že existují, jaké jsou mezi nimi rozdíly, když se setkáte s těmi termíny phishing, wishing. Smishing. Tak phishing znáte, to je jakoby, jakoby, že je jakoby rybaření e, a je to o mailech, rozesílání těch mailů, kde potom máte nějaký odkaz na falešné webové stránky. To je phishing. Phishing to je jaková obdoba toho, jenom to není přes mail a je to přes telefonní hovor. To je to, o čem já jsem tady hovořil minule. Díky tomu potom oni se vám nabourají, mohou nabourat do vašich bankovních účtů. Poslední je smishing, vlastně, že oni k tomu používají SMSky. Takže můžou točit buď přes mail, nebo že vám zavolají, takže vám přijde SMSka a tam máte často nějaký odkaz, který když kliknete, tak najednou zase vám to spustí něco v mobilu. Nezapomínejme, že... Často přes mobil se dostáváme na internetové bankovnictví. Takže, takže phishing, vishing a smishing. A znovu opakuju: pozor na, na, na tyhle ty podvodníky. Radši rači to rozmyslet, než na něco budu reagovat, poradit se, podívat se na internet, podívat se na recenze, co se o těch věcech, o těch různých nabídkách, eh, nebo naopak nějakých varováních, co se o tom píše, než někam kliknu, než něco odsouhlasím eh, a tak dále. A my jdeme na další rubriku. politické hyperkorektnosti se tentokrát budu věnovat principiálně jako jedné oblasti, a to jsou takové zvláštní dotace. A nebo jiný způsob přerozdělování, uvidíte. Nejdřív začnu Evropskou unii. Tady máte citaci Uršily von der Leyen, předsedkyně Evropské komise. Čína prostřednictvím státních dotací uměle udržuje ceny svých elektromobilů na nízké úrovni. Světové trhy jsou proto zaplavené těmito levnými elektromobily, což křiví trh. Tak říká někdo z Evropské unie, která celá Evropská unie je postavena na dotacích. To mi přijde úplně směšné. Jo, to, je, to je úplně mimo. Tak A nejde jenom o dotace, které mají pokřivit ten trh a, a ty tržní podmínky. Často jde o dotace, kde si lámete hlavu nad jejich smysluplností. Já jsem tady pro vás jeden takový schodou náhod objevil na Twitteru. To je taková tady je reklama, přímo je to sponzorováno, jak tam vidíte. Takže to i, i, I na tohle jdou peníze daňových poplatníků, včetně českých daňových poplatníků. Krok za krokem můžeš uplést budoucnost, která odráží tvé skutečné já. Nenech se spoutat. Příjmy krásu rozmanitosti životních možností, skoncuj s genderovými stereotypy. Tady tam je ta fotka, jak ten muž tam plete. No, k tomu potřebujeme reklamu, aby jsme věděli, že když prostě ne, nemusí každýho chlapa zajímat fotbal. Může no, zajímat prostě. úplně něco jiného a, a nikdo se mu nebude smát. A to my jakoby podtrhneme tohleto tím, že jako na to bude směřovat nějaká reklama, aby ti lidé se to jako Uvědomili v dnešní době, zrovna v Evropské unii, která je v tomhle nejsvobodnější nejsvobodnější část planety a také nejsvobodnější ve, ve své celé historii, jako za mě, ne, pro, za mě si myslím, tohle jsou vyhozené peníze. Ale pojďme dál u těch dotací. Já jsem objevil, že taková jedna dotace šla na knihu, která přímo říká, aby jsme zrušili rodinu. Přitom se říká, že rodina je základ státu, je to priorita všech politických subjektů v České republice i v Evropě, v Evropské unii. A tady najednou, podívejte se, nejdřív reklama na workshop, tak asi křest té knihy, zrušte rodinu. A teď, stojí rodina v cestě světu autonomní lásky a sdílené solidarity. A nestačilo by jen reformovat, podle Sofie Lewis je nukleární rodina jádrem nespravedlnosti a nerovnosti a je třeba jí zrušit. V knize ukazuje, jak bude vypadat svět, kde příbuzenství bude nahrazeno s přízněním a kde péče nebude privatizována a vynucená, ale naplňující a kolektivní. To je neuvěřitelný. Rodina se ustanovila v kapitalistických, koloniálních a patriarchálních dějinách. Zrušte rodinu. Manu, manifest za péči a osvobození proto proskoumává historii rodinné, eh, abolicionistických snah eh, a navazuje na ně kritikou současného familismu, vidíte, tak teď to ani nepřečtu fami, familialismu a požadavkem pro rodinné politiky. Takže my v době, kdy říkáme, že rodina je základ společnosti, tak někdo napíše knihu Zrušte rodinu. OK, jak jsem řekl, jsme v nejsvobodnější době, i to se může, ať takovouhle knihu napíše. Co mě tam ale zarazilo, je, že Ministerstvo kultury na tento projekt, a to tady vidíte, to je druhý obrázek, což je tabulka s, s dotacemi Ministerstva kultury, kde tam máte v tom červeném rámečku právě řádek, který se týká této knihy. 160 tisíc korun. Takže daňoví poplatníci, kteří tvoří rodiny, dali ze svých peněz člověku, který říká, že rodina je vlastně toxická, že bychom to měli úplně celé přeformátovat. Jako za mě neuvěřitelné, já budu v této věci interpelovat ministra kultury. Jak je možné? Že ministerstvo kultury dává dotace na takovéto knihy. a si píše takovou knihu. Já tady neříkám zakazovat, aby mi zase nikdo tady nevkládal něco do úst. Ať to vydá za svoje. Já jsem vydal tři knihy, a nemám k tomu žádnou e, dotaci. Poslední poznámka k tomu, že máme do, dotace v Evropské unii, teď jsme měli dotace v České republice, že v Americe na to jdou úplně jinak. Tam o dotace žádat nemusí, tam si to oni prostě vezmou. Oni si to ukradnou. Šef za 100 miliard. Gengi vykrádají v Americe obchody. A, teď... a píše pan Vodička, Milan Vodička, napsal hezký článek o tom. Je to obrovský nový biznis za 100 miliard dolarů. Zhruba tolik gengi za rok ukradnou přímo z obchodů. Ne po nocích, ale během otvírací doby. Přímo mezi zákazníky. Některé skupiny berou všechno a podnikají kobercové nálety na nákupní centra nebo obchodní domy. Jiné se specializují na určité zboží, třeba i na elektroniku. Typické jsou potom tenisky nebo smartfony. Takže to, co vidíte občas, záběry ze Spojených států, to jednak není spontánní nějaká iniciativa nebo spontánní nějaký protest proti nějaké nespravedlnosti, proti rasismu často, ale je to programová záležitost. Co je ještě horší je, když pak podíváte na ten článek, že vlastně ty prodavači, ochranka se nemohou bránit, že když se začali bránit nebo je začali natáčet, zavolali policii nebo jim začali fyzicky tomu bránit, tak sami se pak dostali do problému, kromě nějakého fyzického násilí, že je dokonce vyhodili, vyhodili z práce. Takže vy vlastně tam někdo krade ve velkém programově zboží a vy se tomu nemůžete ani bránit. Až takhle bychom jsme se jakoby posunuli v té politické korektnosti. Vůbec tomu jako nerozumím proč, jestli to je naprostá státa soudnosti už, nebo je to na hraně nějakého pojistného podvodu, že jsou ty obchody pojištěny, tak jim to vlastně jedno a nechtějí mít problémy, nechtějí mít konflikty. Pak si zase ale říkám, že ty pojišťovny to přestanou pojišťovat, když to, když to je takhle, v takovémhle měřítku. Takže blázinec, blázinec na kolečkách, my pojďme radši na dvojí metr. A teď mám pro vás libované dva dvojí metry přímo na vyžádání. Jdeme rychle na to, už jsem dneska dlouhý. První, Mračková versus Rakušan. Tak, tady tweet, vít Ulrich, což je politik KDU ČSL z Pardubic. Těšíme se na natočení dalšího dílu pořadu dvojí metr pana poslance Patrika Nachera a o organizovaném zločinu s ANO. A teď tam je odkaz na tenhle ten článek. Dozimetr dohání i ANO. Vildumecová jela kampaň v autě od nyní obviněného Nemraha. Tak, ano, tak já tady připravím dvojí metr, aby byl pan Ulrich spokojen. Nicméně myslím si, že jinak, než on si myslel. Pravděpodobně. Protože ten dvojí metr je tam jiný. A já k tomu zase řeknu fakta, ne nějakou dojmologii. Protože to, co vypadá na první pohled, že je stejné, tak opravdu stejné není. Za prvé je teda zajímavé, že ten dozimetr se týká zejména Prahy, možná středních Čech, Prahy, pražských městských firem, pražských zakázek. E, nevím, co s tím má společného politička za ano z Karlových varů. Notabene v momentě, kdy to byl kamarád jejího manžela. K tomu se dostanu, který figuruje v ODS. Za mě je to takové rozředění toho dozimetru, kde se neroz, nerozlišuje, a novináři nerozlišují, že někdo se s někým zná. Dokonce tak, že je i na svatbě, jasně. Dokonce s ním může jezdit na dovolenou. A někdo s někým dělá biznis v politice. Jsou to dvě přece úplně rozdílné kategorie. Můžu někoho znát, můžu se s ním fotit, ale pak je někdo jiný z politiků, kdo s někým dělá biznis. A tady ty novináři to dají všechno jakoby do jednoho pytle. A potom, když to nerozliší novináři, tak už to pak nerozliší ani občané a voliči. Řeknou, všichni jsou v tom namočení. Ale to je v tomhle fakt jako podstatný rozdíl. Tak si to pojďme. Rozebrat. Mimochodem, skoro by si Mačková Vildumecová zasloužila, aby byla v druhém dílu Minority Report, aby předvídala, jako tušitelka, věděla, co dotyční za dva, za tři roky udělá a podle toho se zachovala. Jo? Asi takhle nám to tady novináři a politici pěti koalice nabízejí. Ale pojďme ty rozdíly, když jsme u toho dvojího metru. Mračková je v opozici, tudíž nemá moc a Rakušan je minister vnitra. Tak v tom je třeba základní rozdíl. Něco jiného je opoziční politik, který nemá vliv, něco jiného je koaliční, notabene minister vnitra, když to vyšetřuje teďka policie. Tak přece, jestli tam nevidíme ten rozdíl v tom převzetí zodpovědnosti a v těch možnostech, které má ten politik, tak už teda fakt nevím. Notabene, Mračková Vildumecová rezignovala na pozici místo předsedkyně poslanecké sněmovny. Rezignovala. Naproti tomu Vít Rakušan nerezignoval na pozici ministra vnitra. Tak o čem se tady bavíme? Tady chceme převzít odpovědnost po někom, kdo už rezignoval na funkci a promlčíme tu situaci u někoho, kdo nerezignoval. Mimochodem, Míří pospíšil na mimořádném zastupitelstvu veřejně, sdělil a mě pak opakovaně taky, že on by takhle jako Jana Mračková nepostupovala a že to dělat neměla, neměla rezignovat. A je to na mikrofon, je to, na, je, je, je to nahrané, je to ve stejnou záznamu. Tak, jak už jsem řekl, kolegyně Mračková byla v kontaktu s tím dotyčným přes manžela, je to manželův kamarád, manžel je z ODS. A tady zase dvojí metr, že ty politici ostatní si na toho manžela, pana Mračka, netroufnou, protože jsou z ODS a je to koaliční partner tak jdou po ní. To je úplně absurdní. On je kamarád manžela, který byl tehdy ve výkonné radě ODS, takže docela vysoce postavený politik ODS, ale protože by naštvali koaličního partnera, tak, to vy... tak kamaráda manžela vyčítají, takže máte další dvojí metr. Potom, tady ten článek je o tom, Mačka měla půjčené auto, dobře, ale Rakušan, jak se zjistilo, měl půjčený telefon, šifrovaný. Za 70 tisíc, nebo za kolik? Zase, tam ne, je tam metr jen ho je? To, v tom je přece rozdíl? Tak dobře, můžu někomu půjčit auto, jasně, a tady někomu dám telefon šifrovaný. Proč asi? S tím autem se asi těžko dá něco páchat. S tím telefonem, když někomu dám šifrovaný telefon a má ho jenom nějaká část lidí, to není tak, jak nám se snaží namluvit, že když máte WhatsApp nebo signál, tak vlastně taky šifrujete, ne. To máte prostě telefon, který si rozdá pár těch lidí, kteří mezi sebou telefonují. Tam nikdo jiný se do té skupiny dostat nemůže. Ten, kdo má ten telefon, je součástí nějaké skupiny. Takhle to je. Pak je absurdní a je že těm samým novinářům nevadí a politikům, že potom větrakušan to dokonce zesměšnil až do té míry, že, si, že to dal dětem na hraní. Tak to se jako běžně se dává dětem na hraní šifrovaný telefon za několik desítek tisíc korun. Poslední dvojí metr, aby byl pan Ulrich spokojen a všechno jsou to fakta, je i to, že vůbec ten článek na novinkách vyšel a jak. Tady vidíte ten titulek, jo? to je neuvěřitelný. Dozimetr dohání i ano, i ano, jako v čem? Že budu recyklovat jedno téma vztahu pana Nemraha s mračkovejma, jo? Na straně jední. A já jsem si dal tu práci, jak jsem se podíval, protože to vyšlo prapůvodně v deníku N, to A novinky to převzali. Tak se ptám, proč novinky stejně nepřevzali úniky z odposlechu, kde třeba byla věta, máme 500 pro gazdu. 500 tisíc, míněno. To novinky vůbec nepřevzali. Novinky potom bagatelizovali tu ministrovou lež o šifrovaném telefonu. On totiž předtím říkal, že ho vůbec neměl, že jo? A svému kolegovi stranickému poradil, aby ho vyhodil z okna a rozslapal. A teď se zjistilo, že sám ho měl, takže on lhal. Takže jeden článek z deníku N novinky vůbec nepřevzali, druhý bagatelizovali. Ale když jde o ano, tak tam dájí tomu tenhle ten titulek. Takže to je dvojí metr, pane Ulrichu. Úplně jasný, měřitelný, srovnatelný. Jak je to možné? Některé věci z deníku N použiju, některé ne. Druhý dvojí metr na vyžádání je z 24. Tady Johanka Hovorková, moje oblíbenkyně, napsala glosu s titulkem Dvojí metr, zase vidíte, jak se to chytlo. A je to štvé, a mě baví, že je to štvé, tohle. To je prostě vidět, že jsem se trefil. Jim to vadí. Oni to dávají úplně nesmyslně. A já to tady rozeberu vždycky. Já, mám to, já to rozeberu na molekuly, všechny tyhle z jejich, jejich hlouposti a nesmysly. Dvojí metr znutí ano a ne, my můžeme všechno, ale vtipy si líbit nenecháme. Tak máte pocit, že nám se nelíbí vtipy. Tak na mě vtipy lítají dnes a denně na to, jak se malej. To kdyby takhle lítalo na poslance pěti koalice, tak kňouraj dávají to k soudu co chvíli. Jo? Ale ne, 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 takhle to nebylo. Tak tady já vám ukážu, jak to bylo. Tady máte tweet, který já jsem zveřejnil a okomentoval. Je to tweet Martina Bartkovského z Reflexu, který na jednom místě, a je to pod sebou s náhod, si dělá srandu s mojí kolegyně Margity Balaštíkové. Cituji. Budeme se bavit o tom, že Babišova poslankyně pro předstírání znalostí zemědělství, ona se v tom pohybuje celý život, mimochodem, a ekonomie Margita Balaštíková je ta paní z pošty pro tebe, kterou, kterou proklela vlastní matka, nebo to prostě ignorujeme? Ha, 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 jakože vtipný. No jo, ale hned nad tím Martin Bartkovský píše, tak dnes od 17. v Liberci s podsvícnem uvidíme se v restauraci eh, Organza, bude i Bára Urbanová a další hrdinky a tak dále a tak dále. Kdo jste z okolí, přijďte, rádi vás uvidíme. V problematice domácího násilí se hodně věcí hodně rychle posouvá, tak buďte u toho. Tak já beru, že to je užitečná, smysluplná aktivita, ale on vlastně objíždí novinář um, z poslankyní stán republiku. A já jsem to dal prostě do souladu, že je něco úplně jiného, když si vtípky na sebe dělají politici. Tak je to jednak jedný. Já si udělám vtip na ministra vnitra třeba a on si udělá na mě. To je v pořádku. Mě tady vadí, a to je ten dvojí metr, že to dělá novinář. Který pak jinde vystupuje jako že je nezávislý, že je neutrální, ne, že je nezaujatý. Tak on na jednom místě na Twitteru si udělá srandu Z poslankyně Ano a z poslankyní Stán objíždí republiku, byť v užitečné aktivitě, to já nespochybnuju. A je to hned pod sebou. No a to mě samozřejmě v té chvíli vadí. Tak ať si nehraje na novináře, je to aktivista. V pořádku ale pak nemůžu brát vážně jeho texty, jeho spravodajství, jeho publicistiku, když on opravdu jednoho politika vlastně oceňuje, chválí, dělá s ním nějakou společnou aktivitu a z druhého se dělá šouvky. A na tohle já jsem upozornil. A paní Hovorková to zjevně nepochopila a taky to vadilo, že já jsem na to upozornil, že k tomu napsala článek. Že to je dvojí metr a že údajní bojovníci za svobodu slova, politickou nekorektnost, vy vždy ve vhodné chvíli odhalí, že ve skutečnosti bojuje pouze za vlastní právo urážet ostatní, my nějak urážíme ostatní, ukažte mi kde, případně šířit nesmysly a lži. Ne, tak tady vidíte, ta urážka šla od pana novináře a já jsem se vůči tomu vymezil. Takže my jsme se dostali dneska do takové úrovně, je ten dvojí metr, už je tak hluboko, že jednak, já už mám tady náplň pro 92 dílů a už mám teďka hotový další dva díly dopředu. Jo, takový, takový, ne, takového materiálu mi je, politici a novináři jako dávají. Ale my už jdeme tak hluboko, že novinář si ani nehraje už dneska na tu nezávislost a neutralitu. Prostě jo, na jednom prostoru jednoho napálí, jednoho ocení jo, politika, já se vůči tomu vymezím a pak ještě si přečtu o sobě článek. Takže u člověk už ani se vůči tomu nesmí vymezit. Musíte to jenom spolknout. Ne, tak to ne. Ani náhodou. Já na ten dvojí metr budu upozorňovat neustále. A já doufám, že to tyhle ty lidi doběhne. Oni by to pochopili, kdyby to bylo opačně. Umíte si představit novináře, který by se mnou jezdil po republice a šířili jsme něco užitečného, milostivé léto, finanční gramotnost. A hned pod tím by třeba napálil, nevím, Markétu Pekarovou Adamovou něco takového jako by vtipného, třeba s jejím účesem. No to by byl skandál, kdyby to byl novinář. Jak je možný, že s jedním politikem jezdí, dělá si nějakou aktivitu a druhého napálí? Tady je to samozřejmě v pořádku. Takže za mě dvojí metr, paní Hovorková se jako vždy mílí a my jdeme na poslední kapitolu. A v rubrice Zajímavé komentáře ze sociálních sítí jsem si vybral tweet Jiřího Pého. Přestují za to. A vlastně pokračuje na to, co jsem já tady začal minule, což je o dezinformací o ruské hybridní válce. Jo? Jaká témata se pod to dají schovat? Dneska budeme pokračovat tedy. Týká se to istambulské umluvy, ratifikace a Jiří PH píše. Mapa Evropy ukazující, které země ratifikovali istambulskou umluvu a které ne. Evropský východ versus Evropský západ. Putinovi stačí jen pohled na tuto mapu, aby věděl, kde lovit. Jedno z velkých selhání současné vládní koalice. Tak vidíte, tady se skoro zastanu současné vládní koalice, protože to selhání není a protože Jiří PH přesně naskakuje na tenhle ten narrativ, že jo, jak se říká dneska kdo má jiný názor na istambulskou úmluvu, tak vede ruskou hybridní válku, tak Rusku pomáhá a on si tady pomohl dokonce takovouhle mapičkou. Jak fakt, jak ubláznu to. Já jsem vám tady minule ukazoval i tu statistiku, že například počet znásilnění nebo násilných trestných činů se sexuálním podtextem roste v zemích jako je Francie, Švédsko, Německo, které ratifikovali tu istambulskou mluvu. Takže on to jako nesouvisí potom s tím výsledkem. Jestli to, že jde o to, jestli to pomáhá. Ne, jestli něco uděláte, ratifikujete, abyste měli čárku. Jo? Ne, to pana Pého nezajímá. Jeho zajímá, že ratifikuje nebo ne, pak jste spokojený. A to, že počet násilnění roste v těch zemích, už je mu úplně šumák. Ale důležité je, že si mohl kopnout, v tomhle v tom případě do vlády, tady se jim musím zastat, o tomhle v tom to vůbec není. A já konečně, a tím bych to chtěl dneska ukončit, to je ta tečka, bych chtěl říct, že tady konečně další potvrzení, další od autority, je to výňatek ze zprávy vojenského spravodajství, které právě na tohle upozorňuje. To znamená na, na užívání pojmů dezinformace, hybridní válka, propaganda a podobně, které se používá ve věcech, kde to vůbec. Se používat nemá. Já budu citovat a tím se pro dnešek rozloučím. Bylo to dlouhé, omlouvám se, ale snad to stálo za to. Část obyvatelstva členských zemí EU a NATO se tedy ocitla ve stavu jakési morální paniky nebo získala pocit, že této údajné hrozbě ze strany Ruské federace nedokáže čelit. Tento fakt spolu se skutečností, že konkrétní propagandistické kanály nebylo ve většině případů možné přesně identifikovat, a tím, že výsledky jejich působení byly jen obtížně kvantifikované, měl za následek mimo jiné masivní nadužívání pojmu s touto problematikou spojených, například hybridní válka, propaganda či dezinformace. Ty tak především v laickém diskurzu ztratili pro popis a chápání uvedených fenoménů jakýkoliv význam a začaly se užívat spíše pro dehonestaci názorových protivníků, a radikálně zjednodušující vysvětlení komplexních jevů, což jejich detailní analýzu a případné řešení problémů, jichž byly odrazem, spíše znesnadňovalo. Jinými slovy, používá se to tak často, že tam, kde už jde skutečně o propagandu a dezinformace, tak už tomu pak nikdo neuvěří. Tam takhle daleko to pánové a dámy, dámy a pánové to dovedli. Poslední věta. Prohlubující se vágnost a významová neurčitost zmíněných termínů přitom vedla i k případům, kdy je někteří političtí a společenští aktéři začali používat i pro označení pravdivých informací, jenž však nebyly v souladu s jimi prosazovanými idémi. A kdy dokonce docházelo ke spojování kritiky vládních politik s propagandistickým působením cizí moci, což mohlo vést k vyčlenění části do té doby legitimních hlasů z politické debaty. je přesně to, co já tady, o čem já tady mluvím poslední půl rok zejména, a poslední rok vlastně od začátku toho dvojího metru. Výňatek ze zprávy vojenského spravodajství, myslím si, že lépe jsem ani ukončit ten dnešní dlouhý díl nemohl. Přeju vám příjemné dny, trochu se ochlazuje. Připomínám, že i když to psané černé na bílém, nemusí to být bílé, a za týden se na vás opět těším.